Hezký den, do redakce Mobilmánie konečně dorazila finální verze Samsungu Galaxy S2 a ještě než se pustíme do podrobného testování, tak mi dovolte, abych se s vámi podělil o první dojmy z této finální verze, která se vlastně už zanedlouho začne i v České republice prodávat. Samsung Galaxy S2, řečeno o něm bylo již mnoho, jeden z předprodukčních prototypů jsme zde měli zhruba před 1,5 měsícem a například co se týče těch vizuálních prvků nebo vizuálních rozdílů mezi touto finální verzí a tím prototypem, tak jich je opravdu nemnoho, v podstatě jsem napočítal pouhé dva. Prvním z rozdílů je to, že tady přibylo logo Samsungu na tu přední stranu, bude to tedy stejné jako u Galaxy S1. Ten další rozdíl je opravdu kosmetický, tady ta potvrzovací, respektive středová klávesa, jediná mechanická na tomto telefonu, má kovový okraj nebo obvod, stejně jako celý obvod přední strany telefonu. No a ještě jeden rozdíl bychom našli na zádech, ale to je opravdu jenom opět malá kosmetická změna, kdy povrch tady tohoto plastového krytu, plastického také, je trošičku jemnějším vzorkem, než tomu bylo u toho prototypu. Jinak je to v podstatě stejné. Co je jinou zajímavostí a už možná důležitější, co se změnilo uvnitř, co není na první pohled patrné, tak Samsung Galaxy S2 zrychlil, zatímco prototyp byl pouze gigahertzový, tak tohle už je dvoujádro s taktem 1,2 desetiny gigahertzu na každém z těch dvou jader, takže je tady patrné zrychlení, což se prokázalo potom i v testech jakýchsi benchmarků. Samozřejmě je to orientační, protože tyto aplikace, jako je třeba Squadrant nebo jako je Limpack, tak nepočítají zatím se dvěma jádry, ale i přesto tam to zrychlení patrné bylo. No a ten druhý rozdíl, který možná zklame ty, kteří čekali, že budou mít konečně první telefon s NFC, tak bohužel verze, která se bude prodávat alespoň teď ze začátku na přelomu května a června v České republice, nebude obsahovat hardware pro NFC, respektive možná tam ten hardware bude, abych řekl, že to není až taková položka, ale bude zkrátka deaktivovaný. Takže je to takový malý ústupek k tomu, aby Samsung Galaxy S2 mohl být uvedený co nejdříve. Dříve nemusíte se bát, že bychom byli opět jako banánová republika, tady jediní v tomto, ani okolní státy jako třeba Německo nebo Rakousko nedostanou hned NFC verzi, Samsung zkrátka nestíhá vyrábět, takže na tuto verzi si budete muset počkat asi zhruba do podzimu. Pojďme se podívat na to prostředí, my už jsme tady samozřejmě jedno podrobné video, které zkoumalo TouchWiz 4 na Androidu 2.3, což jsou vlastně parametry, na kterých běží Samsung Galaxy S2, tak jsme tady měli, takže opět nemnoho novinek, můžeme to jenom tak velmi rychle projet, toto je notifikační lišta, tady vidíme plochu organizovanou do několika záložek, v tomto případě u Androidu 2.3 opět maximální počet 7 záložek, na které si můžete vytáhnout widgety, rozdíl je tedy v tom počítadle těch ploch oproti předchozímu Samsungu Galaxy S, máme ty plochy, to počítadlo tady v té spodní části, přičemž vy můžete takhle držet prst a listovat a vidíte, na které ploše se právě nacházíte, anebo klasicky doprava, doleva. Ta stejná změna postihla v uvozovkách i hlavní nabídku. Ty tečky počítací jsou tady dole a opět můžete listovat s tím, že tady máme několik nových gest, například pro shrnutí všech ploch přehledně na jednu obrazovku, je to tady tenhle pinched zoom. Takže teď vidíte, že tady máme 4 plochy nabídky s ikonami. No a potom jsou tu ještě ta pohybová gesta, která jsme si také ukazovali již na prototypu, takže odkaz na video vám přidám do tohoto článku. Možná co je novinkou, kterou jsme v minule nezmiňovali, že i Samsung Galaxy S2 s TouchWiz 4 už bude moci tvořit složky, to znamená, vy si budete moci organizovat složky v té nabídce, podobně jako to znají třeba majitelé iPhone 4, stačí stisknout kontextovou nabídku tlačítko upravit, no a tady už vidíte ve spodní části displeje, že máte možnost přidat vlastní složku a nebo dokonce i přidat novou stránku té hlavní nabídky, to znamená, nemusíte je vždycky nejdříve všechny zaplnit, aby se vám nalistovala nová obrazovka. Tak to je další z takových obměn. Pojďme se rychle podívat na internetový prohlížeč, zde už mám nalistovanou stránku Mobilmánie. Vidíte, že všechny banery, všechny reklamy se nám tady zobrazují tak, jak mají, takže opět
plná podpora flashe, pinch to zoom, anebo jedno z těch gest, které nevím, jestli teď bude přesně vidět na tu kameru, ano, trošku nám to tady reaguje, takže podržení dvou prstů, přibližování, oddalování, ale to je samozřejmě jen na vás, jak budete používat tato gesta. Inovace i v editoru zpráv, já už tu mám jednu testovací, díky tomu, že má Samsung Galaxy S2 větší displej, než měla jednička, 4,3 palce, tak je možno tu plochu už využít i trošičku efektivněji. Při překlopení na šířku se nám při psaní zpráv v levé části obrazovky objevuje strom konverzací, mezi kterými můžete rychle překlikávat a psát. Samozřejmě ta možnost je i vypnout tohle pod okno a mít celou tady tu aktuální konverzaci na celém displeji, takže jak komu opět co vyhovuje. Po stisku na tuto plochu už se dostáváme do samotného editoru, kde můžete psát na klávesnici. Jsou tu plné české znaky, například před podržením písmene R se dostáváme i na řetko. Můžete si ověřit, že zde jdou i málo používané české znaky, jako třeba Eň a tak dále. Takže plná podpora diakritiky, je tu i swipe s češtinou a myslím si, že ta klávesnice je celkově dobrá. Základní znaky, jako je tečka, najdete hned na první obrazovce. Tak takhle vypadá editor zpráv, velmi blízko už je vlastně editoru e-mailu. Vidíte, že já tady mám všechny příchozí zprávy, po kliknutí se mi tedy otevře, to je zrovna nějaký příspěvek z diskuze, které nacházíte pod našimi články, a když překlopím opět display, tak vidíte, že podobně jako u zpráv je tady ta možnost náhledu těch příchozích e-mailů. Co se týče fotoaparátu, tak zde k žádné změně nedošlo, je tu 8 megapixelový snímač s možností pochopitelně automatického ostření a s natáčením videa ve Full HD, to znamená 1080 na výšku. Zkoušel jsem, zda video může být i ostřeno v průběhu natáčení, jestli je tu tedy instantní autofokus. Bohužel tuto funkci Samsung Galaxy S2 například v porovnání s konkurenčním Sony Ericssonem Xperia Arc nenabízí. Jinak co se týče galerie, tak opět můžete používat klasických gest. V tomto okamžiku tu mám tedy video, po přepnutí na fotoaparát bych se měl dostat na pořízené fotografie, které jsou tady v tomto levém spodním rohu v náhledu. No a opět můžete zoomovat a už tak, jak jsme to viděli u toho prohlížeče, ne vždy tady toto gesto reaguje úplně spolehlivě s těmi dvěma prsty a s tím oddalováním, přibližováním, takže je spíše na vás, jestli to budete chtít zkoušet nebo nikoli. Nejdůležitější věc možná, co se týče fotoaparátu, že konečně proti S1 má tento mobil konečně přisvětlovací diodu, takže ji lze využít třeba tak, jak jsem to udělal já. Hned tady na základní obrazovce vidíte, že mám jakýsi widget se svítilnou. Je to funkce, respektive aplikace Flashlight, kterou zdarma stáhnete na Android Marketu, a má svůj widget, který jenom po pouhém stisku rovnou aktivuje tu diodu. A když ho vypnu, tak zase dioda pohasne, to se velmi hodí, když třeba někam jdete po tmě. Tak to je už spíše taková doprovodná aplikace, o kterou si můžete obohatit tento telefon, ale ta dioda se opravdu velmi hodí. Jinak Samsung velmi lehký, dobře zpracovaný, na šířku, na tloušťku opravdu tenký. No a ty podrobnější vlastnosti si potom popíšeme ve recenzi. Já vám ještě před ní nabídnu potom galerii ukázkovou s fotografiemi a také s Full HD videem. Toliko Samsungu Galaxy S2, více na www.mobilmania.cz.